Takže ahoj lidi, já vás zdravím, tady Tanon PC a vítám vás u mého prvního videa na hru Minecraft. Nacházíme se na serveru Survival Games od Gamera. IP vám dám do popisku, když tak. A jdem se do toho. Vrhneme se do toho. Jak vidíte, někdo to má slepici. No, ale zpátky. Já bych, určitě všichni víte, co se tady dělá v této hře, na tomto serveru, tak, ale kdo to neví, no tak jsou tu různé minihry a my je vyhrajeme. Co si zahrajem? Já bych si zahrál asi Skyward bych si zahrál. VIP, Kitty, jsem tu taky celkem dlouho nehrál, takže vám nezaručuju. Aha jo, počkej, to jsme teprve tady. Takže já se jdu připojit třeba tady. Doufám, že to bude tak akorát a já skáču. Dobré, jsme tu. Bohužel nemám žádný kit. No a tuhletu arenu mám celkem rád. Kde jste všichni? Já nikoho nevidím. Ne, nebudu tým. Já nejsem srám. Já s nikým nebudu tým, jo? Jenom ať víte. Jo, dělejte. Pojďme si do příštího videa si podívám, jak se stopuje a udělám to. Teďkom ne. Jo? Tak pojďme, už jsme plný počet. 10. Tak typu tak 5? Ne, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano, a jdem hrát. Ne, někdo se odpojil zase. On nám to dělá na schvál. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 4, 3, 2, 1. Jo, a já jsem měl menší problémy s natáčením, takže proto nebyly videa. Ale já bych celkem potřeboval lávu. Takže já si to teď zase pokácím strom. A ano, někdo už zemřel. Mám achievement. Nevím proč, ale mě se tady celkem bugujou ty. Nevím, jestli všem, nebo jenom mě, ale mně se to buguje. A celkem dost. No, promiňte na Skype. Díky za hlavu, prosím. Ale já nejsem tak hloupý. Bejomnig. Ne, já tě nepustím tady ke mně. Bejomnig. Jen ti to takhle zadám, ale nevadí. Vlastně ne, vlastně si jde tam pro tu cestu, že jo? Tyjo, my prostě nemůžeme dostat lepší věci. Prostě nemůžeme. On si to jednou to vypotřebuje. A bude to v klidu. Já si tu zatím jdu udělat krafťák a udělám si železný meč. Ať mám trošku převahu v útoku. Ano, hre. Tento server je na 1.7. What the fuck, Sejrenden? Už padá. Mám blok. Ano, nebojte. Ano, a je to. Jak je to jednoduché. Ano. Dneska to typuju na takové jenom 3 dny. 3 hry asi. What the fuck? A pojď, pozor, fight! Spadneš! Mám věci. A někdo tam odpálil ten tečko, jaj. Mám, my god, tolik ironů. Na co mi bude tolik ironů? A škoda, že hodně věcí propadalo dolů. On to tam pořád drží, jo.
si myslí. Vezmeme si jídlo. Doporučuji brát jídlo. Já doporučuji, velice vřele doporučuji, abyste brali jídlo. Já si tu asi... Kolik? Už jsme jenom 2, jo? Už jsme jenom 2. A já bych celkem rád měl šípy. On jde k nám? Ne, on jde si pro tamtu čestku si jde. Já jsem chytrý a dám si tu vodičku. Jsem chytrý, ano, to jsem já. Tu. Jde. On je tam, jo. Ty. Nope. A on spadl a tím pádem jsme vyhráli. To se mi líbí, že hned první hra a výhra. Je... Bug? Dobré. Co? Bug? Je to tu celkem bug? Bugy, ano. Ale došel jsem tu. A tohle to je asi úvodní takové video z tohoto serveru. To bude asi poslední. Budou asi jenom 2 hry. Jejda. To tak 2, 1. To tady jsme nemuseli moc dlouho ani čekat. Ale opět tu nemáme nějaký ten. Aspoň, že máme meč. Když ho vezmeš, tak když to tak vezmete, tak jsme měli minule celkem štěstí. No to je jedno, doufám, že jenom ke mně nikdo nejde. Mně stačí to tolik dřeva. Dám si tebe a tebe. Ano. Ano, udělal jsem meč, který nebudu ale ukazovat. A jdu si pokacet dál. Jinak očekávám, že zanedlouho asi rozjedu sérii i na Mineplexu. Jestli si koupím originální. Ano, nemám originální Minecraft. Ano, slyšeli jste dobře. Vím, že moc nemáte rádi, ale potom by bylo o hodně méně hráčů a záleží, jak kdo je má rád. Někdo je nemá rád, někdo má. Já jsem jeden z nich, takže já proti nim nic nemám. Teď si zkusíme jít pro tamtu čestku. Počkat. Ano, doufám, že mě to někdo nesestřelí. To doufám. Vypadá to, že on po nás asi bude šít. Takže já se jdu stáhnout. Ne, nešije. Dobré, aspoň, že nešije po nás. Ano, a první už padá. Ano. Ano, další věci, to se mi líbí. Kamarádství, jo. Já tady nemusím moc. Fuj, to byl bug. Co to bylo za bug? Nemejt. Fuj, se lekl. Určitě už o mě ví. Ty jsi ale hodný. Bejom, nigga. Ano. A to jsme si vykylili. Omlouvám se, že to bylo ticho, ale tady podle mě se hodilo být ticho. A my jsme to vyhráli? Ano, takže... Ne. Jo, já jsem vyhrál po druhé.
na tady tomto účtu mám jenom 2 výhry a tohle je asi konec, takže čau.